Hity 80. let rozezněly Kulturní dům Krakov v Praze 8. Vedení radnice tady totiž uspořádalo diskotéku v retro stylu. Je to diskotéka kombinovaná s živou hudbou, vystoupí nám tady Depeche Mode Revival a bude hrát tradiční 80. DJ Olda Burda, takže myslím si, že to bude fajnová akce, lidi si to užijou a zaspomínají na diskotéku Odra, která tady přitahovala a bavila Pražany dlouhá desetiletí. Organizátoři akce mysleli i na detaily, proto kromě přísného dress kódu a dobové hudby byl ve stylu 80. let také nápojový lístek. Nalévala se třeba hopsinka, míchaný nápoj Mixela nebo Malibu s mlékem či takzvaný beton. Tím ale rozhodně nápaditost organizátorů nekončila. Písničku vám zahraje DJ pouze za bony, které můžete získat tady v soutěži. Takže to je takový asi neobvyklý a co tady ty lidi bude bavit. A spousta velice trapných soutěží, které přesně byly v těch 80. letech a na kterých chceme zavzpomínat. A to je třeba co? Popíše nějakou jednu klidně? Poznej, kdo tuto písničku zpívá a když ji uhádneš, získáš panáka hopsinky třeba. Na diskotéku přišlo více než 500 lidí. Vstupenky na akci byly podle organizátorů beznadějně vyprodané během jediné hodiny. Bavit se navíc přišla nejedna generace. Na co se nejvíc těšíte? Na co, že si znova zatrsám, tak jak se trsalo, že jo, jenom přešlapy a dobrý ploužák. Já přišla, protože se chci pobavit na 80. Přišla jsem prostě 80, jsou 80 moje mládí. Jako. No já jsem si jenom vzpomněl na to, jak jsem sem chodil před 33 lety. Vzhledem k obrovskému zájmu veřejnosti vedení radnice uvažuje o opakování akce. Informovat o tom bude na webových stránkách městské části. Kristýna Svobodová, Televize Praha.